Minulý rok byly otevřeny Brdy pro turistiku, pro tramping, pro cykloturistiku a vůbec pro všechny návštěvníky, které zajímá toto středočeské pohoří. Má to ovšem své problémy a měli bychom si dávat pozor, protože je to velmi mladá záležitost. Já jsem to shrnul do třech okruhů. Jedna je stará munice. Stará munice tam může ležet z doby Rakousko-Uherska, nacistického Německa, první republiky a nakonec i poměrně nová z doby socialismu a začátku kapitalismu. Jde o to, že tam se vždycky střílelo. Vždycky to bylo cvičiště, vždycky tam byly takzvané dopadové plochy, neboli tam, kam se trefovaly děla, raketomety, vojáci tam běhali se samopaly a s jinými zbraněmi. Není problém v tom, že by něco nebylo odminováno, nebo že by tam někde ležely hrozné zásoby zbraní a munice. Je o to, že pořád ještě existují takzvané náhodné nálezy, to znamená, že jdete místy, které nestačilo projít pyrotechnik, nebo které nebyly úplně vyklizeny, a objevíte prostě kus něčeho. A vy jako civilisté to nejspíš nepoznáte a pokud jste trošku rozumní, tak prostě ten nález nahlásíte. Prostě zavoláte buď na policii nebo přímo na pyrotechnickou službu a popíšete, kde jste tu věc viděli. Není vůbec problém u zaměstnanců vojenských lesů, což je firma, která se o celé území stará, protože ti vědí. Prostě dřevorubec, který jde do lesa, tak je proškolen. Paní, která sází nebo obžíná stromky, tak také ví, co má dělat. Problém je u toho, který si rozhodne, že zbytky vojenské výstroje nebo výzbroje si prohlédne, případně dokonce, jestli to odnese domů. Nikdy nevíte, co to bude. Druhý problém je doprava. Není to zas tak velký problém, aby se člověk něčeho takového měl bát, ale měl by si uvědomit, že Brdy jsou normální hospodářské lesy. To znamená, že veškeré ty silničky nebo zpevněné široké cesty to může rozbalit na horském kole třeba 60, 70 z kopce. Jsou sice bez dopravy, čili nesmíte tam prostě přijet autem, nesmíte si tam přijet autobusem na výlet. Parkoviště jsou jenom v okolí Brd, ale vždycky se tam může něco objevit. To znamená, buď tam jedou vojáci ještě, kteří tam někde budou trénovat, ale nejspíš tam potkáte náklaďák se dřevem, případně nějaké osobní auto nebo terénní auto lesního personálu nebo dřevorubců. Čili to je potřeba mít na paměti, že když pojedete na kole, tak pořád jedete po silničce, kde pořád něco může jet. A posledním už velmi malým, ale stále existujícím problémem jsou vojáci, protože pro turisty existuje trošku ještě nevyjasněný vztah mezi vojenskými lesy, jako těmi, kteří se tam starají opravdu o lesní hospodářství, plus nějaké budovy a podobně, mezi klubem českých turistů, který tam značí značky, a mezi vojáky. Je pořád ještě několik málo území, kde třeba se může vám stát, že půjdete po turistické značce a okolo vás z jedné strany budou trénovat vojáci v těžkých nákladních autech, a z druhé strany budou houfnice nebo samohybná děla střílet přes kopec na svoji střelnici. Protože stále ještě jedna střelnice existuje a několik prostor, kde vojáci trénují. A také je tam několik objektů, které jsou velmi přísně střežené a to znamená, že u nich je stále ještě stálá vojenská posádka. Čili tam je potřeba si dávat pozor.